Roman Holba se ptá, co když neumím anglicky a spousta věcí pro vzdělání v angličtině. To mám potom strašně český, protože českých kvalitních věcí na vzdělání je málo. Ano. No, Romane, jako popravdě Kreativní kreatury. nejjednodušší bude, kromě sledování kreativních kreatur, poslouchání podcastu Vaše jméno, vaše značka, samozřejmě, nejlepší bude se naučit tu angličtinu, bohužel. Já doporučuju, na YouTube je výborný kanál, je to Broňa z Brna, učí anglicky. Teď teda myslím, já se ten úplně nejsem jistý, jestli on náhodou není někde v Anglii, nebo jestli teď v tom Brně, to jsem trošku zmatený, ale úplně od základů, má teda i kurz nějaký onlineový teďka tam, ale má tam od základů vysvětlené některé věci a zkouší se lidi motivovat k tomu, aby se o tu angličtinu zajímali. Tak já si myslím, že třeba by to mohla být dobrá inspirace, jak využít ten čas u toho zrovna, kdy člověk může vnímat posloucháním téhle Broni. A ten mě fakt baví, jako má to dobře zmáknutý, má tam asi 70 000, nechci kecat, lidí na, já to sem hodím možná odkaz. Tak jako ta angličtina podle mě je dneska nutnost. Já si říkám, že bych se ještě k tomu začal učit německy. Jako. Já ne. Byť jako Mně se líbí Vídeň, protože tu mám Němčinu Polsko. na určitý úrovni ovládám, tak ne. Ale je to tak, no. Bohužel jakoby já jsem vlastně ten nejlepší obsah a to nejlepší vzdělání, který jsem v tom samovzdělávacím teda rytmu nějakým způsobem získal své pomocí, tak bylo prostě v angličtině. Nejenom v knížkách, nejenom na YouTube, nejenom v kurzech. Je to tak prostě, no. Je to blbý, ale toho obsahu u nás skutečně není tolik jako, za prvý není ho tolik, a za druhý není často tak kvalitní, no. Jinak já jsem se díky tomu, že jsem se chtěl učit věci a že mě to bavilo, anglicky naučil. Já jsem na Gimplu ještě do snad druháku nebo do třeťáku měl problém s angličtinou, že jako v pololetí jsem se skoro propadal. A pak najednou jsem potřeboval jako jsem získat spoustu nových věcí, protože tehdy jsme začali vyvíjet nějaké hry nebo něco takového jsme dělali a měl jsem nějaký první projekt. Tak mě to tak motivovalo se tu angličtinu naučit, že jsem to prostě překousnul a sám v podstatě, protože ty učitelé, co jsme měli, tak většina úplně nebyla jako přirozený učící talenti, tak na angličtinu teda aspoň myslím, až do určitý doby, tak tohle mě pomohlo asi nejvíc. A potom druhá věc, která mě pomohla nejvíc, byla ta, když jsme byli v tom druháku nebo třeťáku v angličtině na hodině konverzace a měli jsme tam Brita. A teď seděla celá ta třída, těch 30 zahražených lidí a koukali na něj a nikdo s ním nechtěl mluvit, kromě asi 3 nebo 4 lidí. A jeden jsem byl já, ještě myslím 2 kamoši, možná nás bylo třeba 5 z těch 30 nebo něco takového. A my jední jsme byli ochotní se s ním bavit a spousta lidí nás prosila, aby jsme se hlavně s ním bavili a nemuseli s ním mluvit oni. Takže mluvit. I blbě mluvit. A to Hele, pomůže. to je jako Broňa s tím mluvením. to je jedna věc, ta produkce. Prosím vás, já mám vystudovanou pedagogickou fakultu učení angličtiny. To jsem, Jinda. já neříkám to moc jako veřejně, ale já jsem Jsem vystudovaný zapomněl. pedagog angličtiny. Nicméně, jedna věc je produkce a druhá věc je jako recepce, nebo recepce, že jako Mám těch informací. vnímání, ano, přesně jako posloucháte a nějakým způsobem jako víte, o čem to je. Já jsem se třeba naučil hodně dobře anglicky z toho, že jsem jenom poslouchal anglický rádio denně několik hodin, když jsem kreslil. A tam jsem se naučil jako zatraceně dobře. Samozřejmě proto, abych mohl mluvit s lidma, jsem potřeboval trénovat jakoby mluvení, jo, prostě tu produkci, to prostě jinak jako nejde. Ale je spousta lidí, kteří se skutečně nenaučí pořádně mluvit, ale dobře rozumějí. Fakt dobře rozumějí. A k tomu si myslím, že je důležitý jakoby za prvý mít základy angličtiny, umět rozumět a potom poslouchat a naučit se vlastně slyšet ty věci, to je jedna věc, jako slyšet anglický jazyk. A druhá věc, potom vlastně se neustále dokola učíte nějaký slovní spojení a to, jak se mluví, jak skutečně ta angličtina funguje jako reálně, jinak než v učebnici gramatiky, jo. Ale, no,
To zase... Já bych prostě doporučil fakt si vzít nějaký z těch tutoriálů a zkusit to. A prostě zkoušet na to koukat a snažit se pobrat co nejvíc. A často pomáhá, když si tam člověk zapne titulky. Oni i na YouTube u spoustě těch tutoriálů bývají, někdy se dají vygenerovat automaticky. Mně to funguje docela dobře i na češtinu, já jsem zkoušel to na podcastu teďka a na přepis automaticky a docela jsem čuměl, že i s tu hrbou se to zorientovalo. Takže ty titulky většinou bývají dobrý. A to si pamatuju, že jsem se taky učil takhle, potom později, že jsem měl, sledoval jsem filmy a seriály v angličtině a k tomu jsem měl zapnutý český titulky napřed. A pak mi došlo, že když tam budu mít ty anglický, tak se líp propojím to, jak to zní, s tím, jak se to píše. No a pak už to vlastně šlo tak jako nějak akceleračně, akcelerovanou řadou, když už jsem musel prostě mluvit. No, tak. No a zapamatovat si slovíčka, to je prostě drill, to prostě musíš, na začátku budeš sedět se slovníkem, no, já jsem jasně, psal to začátku na roh knížky, prostě ty, který jsem fakt jako idiot šestkrát po sobě hledal. Já jsem to všem měl o to stížený, že jsem je musel hledat v tom papírovém slovníku, takže jsem měl sakra motivaci, abych si ty slovíčka zapamatoval, protože hledání v tom papírovém slovníku byl oprus. Pak jsem měl nějaký takovou strašnou, to mám v kanceláři, takovou šílnou arabskou věc vyrobenou, která byla velká jako knížka, a to byl digitální slovník, no a pak už to šlo samo. No, takže dneska to má člověk zjednodušený možná tím translátorem a ono to vlastně ho tolik ani možná nemotivuje. Aktivně, aby se to snažil pořádně naučit, protože to má pořád u těch prstů. Honza Hrdina píše, Ondra Hrdina píše, že se na anglicky naučil od malička neolifři na PC, hry, filmy, seriály. A je to pravda. Jo. Já jsem se jako na anglicky naučil, ještě než jsem začal chodit na angličtinu vůbec na základce. Prostě z her, já jsem hrál adventury, hrál jsem třeba Dunu, jedničku. A já jsem nevěděl, o čem se baví. A ta hra nešla bez toho hrát, protože to byla adventura. Takže já jsem seděl se slovníkem a překládal jsem slovo od slova a já jsem se na těch videohrách opravdu naučil jako základy angličtiny. Pak mě to prostě trochu popostrčilo na základce, na střední. Pak jsem začal čumět na ty seriály, začal jsem hodně poslouchat to rádio, pak jsem teprve šel jako na vejšku, tam jsem se už teda moc nenaučil, to už jsem se spíš naučil, jako když jsem chodil se spolužákama na pivo, který byli třeba z jiných jako zemí a museli jsme se bavit anglicky. A teď jako potom jako nějaký ježdění do Ameriky, už to už je jenom takový jako pár slovíček a pár frází, který chytneš jako navíc. No. Hele, já bych se pomalu vrátil zase k našemu sebevzdělávání. Jo, ale tohle je fakt důležitý. Tohle je důležitý, tohle trápí spoustu lidí. Já mám několik kamošů, který mi psalo, co prostě mají dělat, když neumí anglicky. A já říkám, nauč se. Prostě. Hele, ten jazyk jako do budoucna, já prostě dělám na českých projektech, ale dělám prostě s lidma, který třeba jako nejsou Češi, který prostě, a to nemusí být jako někdo z Ameriky nebo z Anglie, ale prostě já dělám třeba s Francouzem teďka, vlastně dělám, je to vlastně jako kreativní ředitel malé agentury a děláme pro něj prostě docela zajímavou kampaň. A ten prostě ze spolu jenom mluvíme a píšeme si anglicky prostě, jo. A samozřejmě rozšíříš se i to, s kým jsi schopný spolupracovat. Můžeš spolupracovat se zahraničím, ale můžeš spolupracovat i na projektech, na kterých dělají prostě lidi, kteří nejsou Češi. A často to můžou být větší projekty. Jo? A můžeš dělat v nějakým týmu samozřejmě, který je složený z lidí, kteří nemusí být jenom Češi, ale samozřejmě i pro to sebevzdělávání je to hrozně důležitý. A asi vlastně jako nejdůležitější. No. Tak a já bych to uzavřel poslední věcí od Jirky Vasebauera. Doporučuji rakouský rádio FM4, dá se na jeho Moravy naladit, v autě jinak vysílají online, od dopoledne vysílají moderátoři v angličtině a mimo to vysílají anglicky i zprávy v celou, o půl jednou německy a jednou francouzsky. Takže to je takový možná kombinace těch několika jazyků.